Cože, to asi myslíte jeho? Kurňa, proč tohle to vždycky musí dát zrovna mě? Sakra, práce. Ty jedna mrňava! Jedna kašlat na to. Kód zadán správně. Vítejte, pane Frogu. Dobrý den, pánové. Jmenuji se Bukes, ale asi mě spíš budete znát jako bosse mafie. To, jak se jmenuju, ale není důležitý. Důležitá je myšlenka a název, co to melou. A teď už k věci. Po dlouhém přemýšlení jsem dospěl k názoru, že už jsem na tuhle práci moc starý a taky bych někdy chtěl do důchodu. Ale protože nemám žádné potomky, nemám komu předat svoje místo. Dlouho jsem zvažoval, komu bych svoji pozici předal, a nakonec jsem se nemohl rozhodnout mezi váma dvěma. A nejlepší může být vždycky jen jeden, že? Proto jsem se rozhodl uspořádat takovou soutěž. A její výherce se stane mým nástupcem a dostane k tomu ještě $1 milion navrch. Protože tak mafie funguje. $1 milion? Čekal jsem, že budete takhle reagovat. Každopádně, jestli se chcete účastnit soutěže, přijďte zítra na Pahorek smrti. Přesně ve 12 hodin. Jestli se jeden z vás se neobjeví nebo přijde pozdě, automaticky vyhrává ten druhý. Takže ještě jedno, přesně ve 12. $1 milion. $1 milion? Já budu boháč! $1 milion je sice slušná částka, ale co je důležitější? Nemůžu dopustit, aby byl padouchem číslo 2. Těž se, Kruku Frogu, budeš litovat dne, kdy se stal padouchem. Takže rohlík, pití, sušenky, kladivo, Simpsonovi DVDčka, stlačený vzduch, bota. Zapni se ty hajzle. Tak, čas vyrazit. Neplatný kód zahajují likvidaci nepřítele. To už je tolik?
Aha, takový umožák, člověk, co nemá vrtulník, by se ani neměl říkat padou. Ničem a jeden. Však já mu ukážu začatou loket. Gratuluji, jsi tady první. Nevíš něco o Krukovi? Nemám tucha. Když jsi podělal do kalhot a někam zdrhnul. Každopádně máš ještě 5 minut, tak uvidíme, jestli dorazí. A Adolfe, mohl bys prosím tě vypnout ten divnej filtr? Ale šéfe, teď je to přece povorek smrti, musí to vypadat strašidelně. Řekl jsem vypnout! A nemohl byste to o těch 5 minut zkrátit? Stejně obavíme, že vyhrajou. Hej, doufám, že na mě čekáte. Už jste mě chtěli obechcat, co? Co tě napadá, příteli, jen jsme ti chtěli ulehčit práci, když stejně obavíme, kdo z nás vyhraje. Hehe, no nevadí, stejně by bylo nudný tahle vyhrát, takhle ho budu mít aspoň šanci pořádně rozdrtit. A vzhledem k tomu, že jste tu nyní oba, pánové, nezbývá nám nic jiného, než začít slibovanou soutěž o titul šéfa podsvětí a $1 milion. Takže vám přeji hodně štěstí a tak dále, nebudeme se zdržovat blbostma, má někdo nějaké dotazy? Žádné, no výborně. A tím pádem můžeme začít. 3, 2, 1. Vy jste nám ani neřekl, v čem budeme soutěžit. No, na tom něco bude. Zase lidi, vítejte u dalšího Padouchtout. Nejprve se podíváme na to, v jakých disciplínách spolu budou Kruk se Sonym následující dny soutěžit. První disciplína bude testovat střelbu do terče, střelbu na vzdálený cíl a také jestli pomocí zbraní umí i vařit. Ve druhé disciplíně se ukáže, jak jsou na tom s jejich řidičskými schopnostmi a ve třetí nám předvedou svůj padoušský talent a půjdou něco ukrást. A pak je tu ještě čtvrtá, jejíž obsah si zatím nechám pro sebe. Pravidla jsou velice jednoduchá. Kruk se Sonym mohou používat jakékoliv zbraně, ale měli by hrát fair. První, kdo dosáhne 3 vítězství, vítězí celkově. Nějaké dotazy? Dobrá, co třeba ty? Mohl byste na mě přestat mířit? Ne. Nikdo další? Nikdo? Výborně. Vrhneme se tedy na první část o 3 kolech. Začínáme střelbou do terče. Aha, vidíte to? Tamhle se pase moje nic netušící kořist. Ptáte se, jaký hodlám ulovit? Na to mám tuhle speciální zbraň. Na první pohled to vypadá jako úplně obyčejná pistole, ale ve skutečnosti je to mini plamenomet. Stačí jeden výstřel a ze slepice nezbyde nic jiného než maso. Ke komu jsem to vlastně teďka mluvil? To je jedno. A ještě kousek. Pojď tačkovi. Super, teďka už stačí jenom sehnat přílohu k tomu kuřeti. Skutku báječné. Opravdu? Tak to mě těší. Dává Sony! A gratuluji i k tomu. Tak, a odsud budete závodit na motorkách. Kde jsou ty motorky? Doufal jsem, že se někdo zeptá. Jsou totiž neviditelné. Aha. A jak je teda budeme řídit, když ani nevidíme, kde jsou? Nemáte se čeho bát, je to úplná hračka. Tak co, jste připraveni?
tom případě 3, 2, 1. Počkat, neměl bych vám nejdřív říct, kam máte vlastně jet? Teď. Ha ha ha. Co? Haha, Sony, tvoje špinavý triky na mě fungují a nikdy fungovat nebudou. A vítězem druhé disciplíny se stává... Bob, neboli já. Byl jsem si první, ne? Cože? Aha, dělal jsem si srandu, samozřejmě, že vyhrál zase Sony. Cože? A to by bylo pro dnešek všechno, zítra se uvidíme na stejném místě, ve stejném čase, ok? Jasný. Jo. V tom případě se mějte. Haha, vítězství už mám na dosah ruky, stačí už jenom jeden bod a titul šéfa podsvětí bude můj. Zítra ukradnu pomocí zmenšovače sochu svobody a tím pádem mě Kruk nebude mít nejmenší šanci porazit. Zasranej Sony. Má lepší zbraně, má lepší barák, má lepší auta, letadla a k tomu ještě hraje špinavou hru. Jak mám proti takovýhlemu člověku vyhrát? Sakra, no tak mysli. Musí tedy přece být způsob, jak ho porazit. Bude to složitý, ale já s nějakým plánem určitě přijdu. Píšou tady, že nejdražší věc, kterou kdy ukradl, měla hodnotu na nejvýš pár milionů dolarů, že nic není. Že dneska je nějaký unavený. Tak dobrou noc. Takže, jak víme, Sony má u sebe zmenšovač, což je samozřejmě špatně, protože s tím může zmenšit skoro jakoukoliv věc na světě. Ale nezoufáme, je tu řešení. A to je, že si všechno za pilota, ukradnu třeba Boeing 737 na nějakém letišti, zletím a poletím až na Bermudský trojúhelník, kde se skočím z letadla a doplavu až na dno oceánu. Chápeš zatím, ne? Jo jasně, ale mohl bys mě třeba rozvázat. Ne. A kde jsem to skončil? Jo, už vím. Doplavu na dno oceánu, kde najdu Atlantidu, ve který bydlí Aquaman. A ten Aquaman mi ukáže portál do paralelní dimenze, ve který logicky musí existovat druhý zmenšovač. A když si ho tamtud vemu, tak budu moct ukrást stejně hodnotný věci jako Sony. A tím pádem bude výhra $1 milion moje. No, co na to říkáš? Proč prostě neukradneš zmenšovač Sonymu? Ten idiot vážně nechal dveře otevřený. Moment. Ještě mám tady ten super klíč, co otevře všechny dveře. Ty jo, nikdy bych neřekl, že by to uvnitř hradu mohlo vypadat takhle.
Já to musí být ono. Co to za kraje? Kde je zmenšovač? Přísahal bych, že jsem si ho včera dával do postele. Někdo to musel ukrást. Zloděj! Zloděj! Zabili mě! Chyťte vraha, pane bože, na nebi, je po mně. Ukradli mi zmenšovač. Kdo to byl? Kam se schoval? Kde se propadl? Jen to hlupa hledat. Kam běžet? Kam neběžet? Možná, že bude tady? Nebo tady? Nebo tamhle? Nebo tady? Kdo to je? Stůj a vrať mi můj zmenšovač, ty zloděj! Teď jsem to já? Jsem stal celý tumpachový. To ty tady tak brzy. No, měl jsem dobrou náladu a tak jsem vylezl dneska dřív. A co to vaše změna oblečení? Nějak jste mi přidostli k srdci, tak jsem ty formální hadry pro jednou nechal doma. Koukám, že přichází i Sony. Jiná možnost tu není. Musel mi ho nějak ukrást Kruk. Ale jak se mu to povedlo? Nemám fakt tušení. Co pak se tě stalo, Sony? Špatně jsi vyspal? Ty moc dobře víš, co se stalo. Já? Já nemám ani nejmenší tušení, co se ti mohlo přihodit. Tak, dost legrácek, pánové. Je na čase zahájit třetí a možná i poslední část téhle soutěže. Jak už jsem včera předznamenal, vaším úkolem nyní bude ukrást co nejhodnotnější věc. Úplně jakoukoliv. Ale máte na to jen 3 hodiny. 3 hodiny? Tolik času, co tady tak dlouho budeme dělat? Nemluv! A když teda nejsou žádné dotazy, rovnou disciplínu zahájím. 5, 4, 3 a tak dál. Teď! Ha! Já to věděl. Pokud vím, tak zmenšovač by měl fungovat dost rychle, takže mám opravdu ještě spoustu času. Až si tady lehnu a budu si číst. Problém je, že teďka dává pozor a určitě by si všimnul, kdybych si chtěl vzít zmenšovač zpátky. Takže teďka půjdu něco ukrást a pak až se vrátím, tak moje příležitost určitě nadejde. Jen počkej, zajíc, Kruku, já tě dostanu. Jdeme dál. Nevím. To není možný? On fakt usnul? Kde pak ho máš, ty hajzle? Tady je, já to věděl. Doufám, že se z tohle poučíš, ty koště. Tohle se stane každému, kdo vleze do cesty Sony Tárkovi. Takže mě překvapíš, Sony. Zírejte a divte se. No ne, originál Mony Lízy. Myslím, že už známe vítěze. To si pište. A?
A vítězem třetí disciplíny se stává... Kruk! Ale jak jsi to udělal? Když jsem ti přece zmenšovač sebral. Opravdu? Jak to myslíš? Zkus z něj vystřelit. Cože? Jak to, že se nic neděje? To proto, že právě zmenšovač mám já hezky tady. A to, co ty držíš u sebe, je pouhá maketa. Ale jak to? Dovol mi, abych ti to vysvětlil. Když jsem se včera vrátil domů, potom co jsem ti ukradl zmenšovač, došlo mi, že uděláš všechno pro to, aby si ho získal zpět. Proto jsem po dlouhých hodinách práce navrhl a vyrobil přesnou kopii zmenšovače, kterou nelze lidským okem rozeznat od originálu. Pak jsem šel dneska na místo srazu dřív a zakopal jsem reálný zmenšovač kousek odsud v nedalekém lese, mezi tím, co falešný jsem si nechal u sebe, protože mi bylo jasný, že si nedáš pokoj, dokud mi ho nesebereš. A tak jsem tě vlákal do pasti. A ty jsi na to skočil. Takže skóre je 2-1 pro tebe. Ještě jsem neprohrál sanitárku. Co? To už se brzo změní, Kruku Frogu. OK, Bobe, řekněte nám, co je poslední disciplínou. To není tak jednoduché. Jedná se totiž o prastarou hru s tisíciletou tradicí. Říká se, že kdysi dávno, když bojová umění ještě byla považována za nižšivou dovednost stvořenou ďáblem, trénovali ninjové pomocí této hry, aby... Myslíte kámen, nůžky, papír? To jsem zrovna chtěl říct. Jo. Myslím si, že je čas začít svoji prohru. Nemyslím si, že se jen tak vzdám, Sony. Jak chceš. Mohl jsi ušetřit ostudu. Tak to se ještě uvidí. OK, já jdu radši stranou. Tak jo, můžete pokračovat. Tak co, Kruku? Jsi připraven na porážku? Leda vesně. Většina lidí dává kámen, protože je to nejjednodušší a pak předpokládáš, že bych ho nikdy nedal, viď Kruku. Ale já jsem o krok před tebou. Sakra. Hrál jsem tvrdýho, ale pravdou je, že mi tohle nikdy moc nešlo. A asi tam nechám kámen. Kámen, nůžky, papír, to bylo ofos. Je chytřejší, než jsem si myslel. Nebo to byla jenom náhoda. Každopádně, tentokrát to musí vyjít. Musím rychle vymyslet nějaký plán na zaručený vítězství. Jestli je to teda vůbec možný. Žádnej z těch trapných triků na mě nebude fungovat, Kruku. Haha, vítězství je moje. Cože? Proč se mi najednou změnil papír na kámen? Ty jo, nečekal jsem, že to bude fungovat. Teď je to jenom obyčejná karta, nebo ne? Haló, vítám. No? Neviděli jste tu někde kartu? Hrál jsem s bohem Uno a jedna nám sem spadla. Ty vole, když to je ona. Já si ji s dovolením vezmu. Tak díš, brácho. Five minutes later. Ty hoši, tak to bylo parádní. Když jsem teda nečekal, že skoro skončí 2-2. Nečekal? Proč myslíte, že je vždycky lichý počet disciplín? Mi asi nějak uniklo. Každopádně co teďka s tím titulem a $1 milion? Nechcete si o toho hodit třeba minci, nebo já nevím. Mám lepší nápad. Tohle je souboj na život a na smrt. OK, proč ne? Co jsi to řekl? Řekl jsem, proč ne. Jsi ještě větší šupák, než jsem si myslel. Jestli se chcete mlátit, znám lepší místo. Tak jo, pojďte za mnou. Tak jo, dejte si rozestup tak 10 metrů. Tři, 2, 1.
Je čas na moji pomstu a tentokrát se nebudu držet zpátky. K ruku! Hoho, ty jdeš ke mně blíž? Místo toho, aby si utíkal, mi jdeš rovnou pod nos? Nemůžu ti rozmlátit hubu bez toho, aniž bych šel blíž. Škoda, že to neplatí i pro mě. Nebo jsi snad zapomněl, že mám tohle? Sakra. Tak to bylo easy. Gratuluju k vítězství. To nic nebylo. A tím pádem je kufřík s $1 milion a titul šéfa podsvětí tvůj. Tak se podíváme, co tu máme. Co to sakra je? Vždyť to je jenom fejková $1 milion vytisknutá na papíře. No a? Přece nemůžeš jen tak tisknout peníze. Tiskárna dělá brr. Co to má znamenat? To ti hned vysvětlím. Co sakra zač? Dovolte, abych se vám představil. Já jsem Bond. Based Bond. Také známý jako Agent 69 a dříve známý jako Agent 008. Co jsi udělal s Bobem? Co to zaplatíš? Ani na to nemysli. Máš to marný, krůku. Vzdej se. Ale jak jsi to dokázal? A kdy? Do naší pasti se schytil, když jsi se rozhodl zúčastnit této soutěže. Víš, žádná soutěž o mistra posvětí nikdy neexistovala a ani žádný $1 milion. Všechno to začalo, když jsme před pár dny dopadli Boba Kerse. Zrovna se chystal vysílat nějakou zprávu a tak jsme trošku zaimprovizovali a rozhodli jsme se to vzít za něj. A napadlo nás uspořádat falešnou soutěž s výhrou, které by nešlo dola. To mělo 3 výhody. Za prvé nám bylo jasné, že se pomlátíte mezi sebou. Za druhé, že budeme moct nazbírat dost důkazů o vaší trestné činnosti. A za třetí, že vás budeme moct snadno chytit, když jste venku a ne ve vašem úkrytu. A jak vidíte, pane Krůku, všechno vyšlo podle plánu. Ale kde jsi tady vzal tenhle? A pamatuješ si, jak jsem říkal, že si jdu radši schovat za křoví? OK, já jdu radši stranou. Bylo mi jasný, že se soutěž blíží ke konci, a tak jsem zavolal kámoše, aby mi pomohl vítěz zatknout. OK. Vyhrál jsi. Samozřejmě. Ale ne na dlouho. Mám na těle předhodněnou bombu a pokud mě hnedka nikam nepustíte, tak tady všechny skapeme. Žádnou bombu nemáš. Na to nemáš koule. Fakt ne? Nepokoušejte mě. Já se fakt odpálím. OK, aspoň jsem to zkusil. Vem mu ten kufr a odveď ho do lochu. Jasně, šéfe. Tak jdeme. OK. No, neskončilo to nakonec zas tak špatně. Možná jsem se dostal do vězení, ale aspoň jsem porazil toho ničemu Sonny Starka. A tím pádem je titul nejlepšího padoucha na světě definitivně můj.